Milí posluchači, já vás zdravím dnes mimořádně v neděli 19.11.2023. Nejdříve vám pustím záznam několika projevů z pietního aktu v Ruzyni, který se konal 17.11.2023. Nejsou to všichni účastníci, pouze několik, aby se nám to časově vešlo. Do pořadu pietním aktem provází plukovník ve výslužbě Emil Kulfánek, který je místopředsedou Českého svazu bojovníků za svobodu. Vážení ústavní, státní a obecní představitelé, vážení přítomní představitelé politických stran a občanských spolků, dámy a pánové, jménem organizátorů, to je Československého svazu protifašistických bojovníků, Vojenského sdružení rehabilitovaných a Sdružení osvobozených politických vězňů a pozůstalých, vás vítám na dnešní pietní vzpomínce věnované 84. výročí popravy 9 představitelů českých vysokoškolských spolků německými nacisty dne 17. listopadu 1939 uzavření českých vysokých škol a transportování 1222 českých vysokoškolských studentů do koncentračního tábora Sachsenhausen, kde 35 dní zahynulo. A nyní mi dovolte, abych požádal o úvodní vystoupení předsedu ústředního výboru Českého svazu bojovníků za svobodu, inženýra Jaroslava Lodišku, v jehož rámci působí Sdružení politických vězňů a pozůstalých. Ještě jednou dobrý den, vážené dámy, pánové, sestry a bratři, milí hosté. 17. listopad 1939 je spojen s nezištím, hrdinstvím a vlastenectvím 1200 vysokoškolských studentů v období německé okupace Československa. Výkvět českého národa byl prakticky zajat německými nacisty a 9 představitelů studentských spolků bylo popraveno. České vysoké školy byly zavřeny. Zde, v ruzických kasárnách, byli německými okupanty popraveni Jan Černý, Josef Adamec, Bedřich Koula, Josef Matoušek, Václav Šafránek, Jan Weinert, František Sporkovský, Marek Frojvit a Jaroslav Klíma. Ostatní studenti byli převezeni do koncentračního tábora Sachsenhausen, odkud se jich 35 nevrátilo. Postupně byli studenti propouštěni. Den 17. listopadu jako mezinárodní studentstva byl vyhlášen 16. listopadu 1941 v Londýně za účastí představitelů studentů z 26 zemí. Iniciátorem byl Ústřední svaz československého studentstva, který po jeho zániku v okupované Praze byl obnoven v roce 1940 československými studenty sloužící v československých vojenských jednotkách ve Velké Británii. Od roku 1942 se 17. listopad jako mezinárodní den studentstva začal slavit a připomínat po celém světě. Jedním z takových významných historických milníků boje za demokracii a svobodu se stal spouhra studentů Athénské polytechniky 17. listopadu 1973 proti vojenské chuntě. Po roce 90 se však výraz mezinárodní den studentstva začal z českých kalendářů postupně mizet a šlo o student z názvu jednoho památného dne. Bylo odstraněno úplně do varianty Den boje za svobodu a demokracii. Dovolte, abych se pozastavil několika věty. Já jsem tento týden poslouchal média, všude říkali, že Den boje studentů, ten Den boje za svobodu a demokracii. A zapomínali na mezinárodní den studentů. I v kalendáři, když jsem se dneska podíval ráno, jsem zjistil, že to tam taky není napsané. Velice mě to mrzí, protože tyto studenti si zaslouží. Vítám to. Poté, když se k iniciativě ČSVS připojila také nadace nadání Josefa Maria Zdenky Hlávkový pod vedením profesora doktora Pavlíčka, některé studentské spolky a zejména poslankyně poslanecké sněmovny doktorka Hana Válková
se podařilo za přispění většiny poslanců poslanecké sněmovny na podruhé dosáhnout toho, že novelu zákona o státních svátcích byl výraz o studentech ze 17. listopadu 1938-39 opětovně navrátit do kalendáře České republiky. Ve znění 14. listopad Den boje za svobodu a demokracii a Mezinárodní den studentstva. My jsme to chtěli opačně, ale bylo to tak, jak to je. Tímto bych chtěl potrhnout, že zápas o demokracii, svobodu a nezávislost nesmí být nikdy zastaven. Nic není na věky dáno. A náš národ musí stále hájit tyto hodnoty proti lhostejnosti a překrucování dějin. Český svaz bojovníků za svobodu se snaží nedovolit překrucování a přemalování dějin. K tomu přispívá svým vlastnickým přínosem. A nyní bych ukončil slovy Julia Fučíka. Lidé, bděte. Děkuji za pozornost. Děkuji inženýru Jaroslavu Vodičkovi za jeho vystoupení a žádám o vystoupení poslance poslanecké sněmovny parlamentu České republiky pana Tomia Okamury. Vážené dámy a pánové, drazí přátelé, dnes 17. listopadu si na pětním aktu zde v kasárnách Ruzině v Praze připomínáme památku zde popravených českých vlastenců nacistickými okupanty. Den 21. výročí vzniku Československa 28. října 1939 byl postřelen při protestech proti nacistické okupaci student medicíny Jan Opletal. Bylo tehdy zraněno 400 lidí a přímo na místě zemřel mladý 22-letý pekařský učeň Václav Sedláček, zasažený střelou do srdce. Smrt a pohřeb Jana Opletala 11. listopadu 1939 se stal velkou protiněmeckou demonstrací a stal se záminkou, pro kterou Němci 17. listopadu uzavřeli vysoké školy. 17. listopad se stal dokonce Mezinárodním dnem studentstva, ale pro nás by měl být faktickým vyvrcholením prvního veřejného odporu Čechů a Moravanů proti německé okupaci. Václav Sedláček nebyl na protiněmeckých demonstracích náhodou. On i jeho rodiče a bratři byli zapálenými vlastenci. Velkou část života prožili v německém Vestfálsku, kde byli aktivními členy českých vlasteneckých spolků. Svrchovanost našich národů, suverenita a svoboda naší republiky jim byly nade vše. Ani Václavův bratr Karel se nenávistí k německým okupantům netajil a nakonec zmizel v některém z koncentračních táborů. Oba bratři byli zavraženi tak, jako tisíce Čechů, Moravanů, českých Židů, Romů a dalších. Další statisíce našich občanů byli vězněni, mučeni a perzekováni. Vážení přátelé, dámy a pánové, jsme tu proto, abychom zvěrstva a teror Němců a dalších na našem území během druhé světové války nikdy nezapomněli. Nezapomněli nejen na nacismus, ale ani na velkoněmecké touhy po ovládnutí našich zemí, ani na německou touhu po nadřazenosti Slovanům. Každým rokem se pod záminkou korektnosti nebo přátelství s Německem stále více relativizují zločiny Němců. Na srazech SSáckých a Henleinovských pohrobků už bez ostychu přátelsky řeční čeští politici. Prezident Pavel hledá na jedné straně viníky zločinů na české straně a na té druhé se snaží obejít dekrety prezidenta Beneše, které zabavovaly majetek nacistickým kolaborantům. A na darované české tanky už nacisté na Ukrajině malují trámové kříže nacistického Wehrmachtu. Připomínky německého a nacistického teroru nejsou dnes bohužel prázdnou formalitou. Tak jako roku 1939 jsou a musí být také projevem vzdoru vůči nové totalitě, která sebou nese viditelnou likvidaci naší národní suverenity. Vážené dámy a pánové, drazí přátelé, mysleme na ty, kdo za nás bojovali, trpěli a umírali. Mysleme na to, že nikdy nedopustíme,
aby tyto oběti byly marné. Děkuji za pozornost. A nyní prosím o vystoupení pana poslance Jiřího Kobzu, poslance poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem rád, že tady spolu jsme a společně tady mrzneme na připomínku toho, na co se nesmí zapomenout. V loňském roce prezident Zeman na moji žádost vyznamenal in memoriam o něch už zmíněných 9 studentských vůdců, což vyvolalo obrovskou vlnu, řekl bych, zpochybňování jejich pozice, zejména ze strany České televize, která se dokonce nestyděla v jedné své reportáži naznačit, že vlastně to nebyly žádní vůdcové, že to byly náhodně vybrané oběti a že to byly lidi, kteří s Němci jednali a že to byli vlastně kolaboranti. Prostě nestyděli se skutečně pošpinit památku lidí, kteří vůbec neváhali ve svém boji proti německé okupaci. Já bych tady chtěl ještě jednou rád a veřejně prezidentu Zemanovi vyjádřit svůj dík za to, že vyhověl mé žádosti. Nezapomínejme na to, že strůjcem toho masakru byl K.H. Frank, sudetský Němec a Heinleinův spolupracovník. A sudetská a landsmannschaftská linie se táhne skutečně od té doby až do dnešních dob, do zmíněného jednání našeho prezidenta Petra Pavla z Lichtensteiny a ve snaze ve spolupráci s dalšími proponenty z Panslovanské unie Petrem Fialou zpochybnit a nabourat Benešovy dekrety. Je náš úkol, náš svatý úkol, nás všech, kteří tady mrzneme, aby jsme nedopustili, aby fakta, historická fakta z německé okupace, oběti našich lidí, kteří padli v boji proti ní, kterých bylo 350 tisíc a dalších 20 tisíc umřelo na následčí útrap, stejně tak na památku těch 180 tisíc osvoboditelů, 130 tisíc sovětských vojáků, 50 tisíc rumunských, kteří padli při osvobozování Československa. Nesmíme dopustit, aby jejich památka byla zapomenuta nebo jakkoliv zpochybněna. A to, že tady společně mrzneme, chápu jako důkaz našeho odhodlání. Myslím si, že to poselství odsud, kde tekla krev českých vlastenců, musí znít dál, musí znít jasnou a hlasitou řečí. A já vás prosím, aby jsme tuto poselství šířili dál ve svém okolí a nenechali se zpochybnit, nenechali se odradit všelijakými Volnery a Vondráčky a dalšími pochybnými redaktorky z České televize. Jejichž úkolem je právě tuto historii přepsat, zpochybnit a ukázat, že nacismus vlastně byl až na pár excesů vlastně dobrým nástrojem v boji proti komunismu a podobně, o co se snaží. Nedovolme to a já vám děkuji za odvahu a vytrvalost. Děkuji. A nyní prosím o vystoupení místopředsedy strany Trikolóra pana Josefa Slámu. Vážené dámy, vážení pánové, děkuji velmi pěkně organizátorům za pozvání a možnost zde promluvit. Po celé naší zemi si dnes připomínáme listopadové události roku 1939 a 1989. Vždy k tomu přistupuji jako k významnému státnímu svátku, který sebou nese si uvědomění jistých skvělých momentů naší historie. Nacházíme se u gruzínských kasáren, kde v průběhu druhé světové války byly zmařeny desítky a stovky lidských životů. O něch listopadových dnech roku 39., které si dnes tady připomínáme, bylo zcela bez soudu popraveno 9 studentských vůdců. To, co se odehrávalo v naší zemi po německé okupaci,
březnu 1939 nemá historii srovnání. Je třeba si uvědomit, že osud našeho národa byl vystaven opravdu tvrdé zkoušce, že šlo o jeho samotnou existenci. Je nepopiratelný fakt, který nemáme opomínat alespoň při příležitosti, jako je to dnešní. Poučení pro nás všechny je zásadní. Ani svoboda, ani demokracie, či státní suverenita, dokonce ani samotná existence národa, není samozřejmostí. Toto bychom měli promítnout nejen do našeho jistého vidění světa, ale politici také i do svého každodenního chování a činnosti. Jestli je něco opravdu varování a odstrašující mementem, tak události u nás probíhající po březnu 1939. Velmi si vážím každého, který měl odvahu vzdoru v tomto nerovném boji. Lituji každé oběti zrůdného nacistického režimu. I dnešní doba není jednoduchá. Dnes je výročí počátku systémové změny roku 89. Kladu si otázku, nestrácíme samu podstatu tohoto přerodu, svobodu, demokracii a své bytnost? Rozhodujeme dostatečně my sami o svém vývoji a osudu? Je u nás opravdu svoboda slova, ty lidé, kteří se svým postojem odchýlí od hlavního myšlenkového proudu, jsou automaticky démonizováni a je jim nadáváno do dezolátů, kdy něco, co bychom všichni měli respektovat, to je vlastenectví, je zasměšňováno, no, zkomolením názvu, je symbolem zase této doby bez nás o nás. Byla překonána a poražena doba hnědá rudá, dáme skutečně zelenou době zelené. Není od věci to umět pojmenovat. Nakonec zlo se mnohdy rodí pomalu a nenápadně. Braňme svobodu a rozmanitost lidské společnosti. Jen tak můžeme zabránit opakování neblahých událostí, které si dnes připomínáme. Které by samozřejmě přišly v jiných podobách, ale o jejich zhoubnosti a negativních dopadech nemůže být pochyb. Poškodit nás může naše naprostá netečnost a alibismus. A je to třeba říkat dostatečně hlas. Děkuji vám za pozornost. A o závěrečný projev bych prosil pana Petra Mrázka, předsedu Československého svazu protivašistických bojovníků a vojenského sdružení rehabilitovaných. Vážení hosté, dámy a pánové, bratři a sestry, když dovolíte, tak já jen velmi krátce. 17. listopad je skutečně jedním z temných dnů naší historie. Od té doby uplynulo 84 let a přesto je nutné, abychom si tyto a nejenom tyto události stále připomínali. Tehdy nacisté zavřeli naše vysoké školy, 9 studentských předáků zavraždili právě zde v ružnických kasárnách, 1200 jich odvlekli do koncentračních táborů. A toto byl jen jeden jediný den německé okupace. Německý nacismus má pak na svědomí více než 365 tisíc životů našich spoluobčanů. Zločiny tohoto režimu v naší zemi začaly již dlouho před Mnichovem, a to terorem a vražděním sovětských odnerů, po Mnichově vyháněním Čechoslováků z ukradených území a pak po celou dobu okupace. Zavraždění, a ono nic jiného to nebylo než sprostá vražda těchto studentů, to byl čin příznačný všem totalitním režimům. Nazývat tento skutek popravou je podle mě vážná chyba, protože s právem to nemělo nikdy nic společného.
Na tomto místě bylo posléze pak připraveno o život celkem 247 dalších osob, především vojáků. Mezi prvními byli generál Bílý, generál Vojta, podplukovník Balabán a pak následovali další. Proč tento výčet uvádí? Abychom si uvědomili, že nejen německý nacismus, ale každý totalitní režim se vždy zaměřuje... Se vždy zaměřuje v první řadě na ochromení protivníka tím nejjednodušším a nejrychlejším způsobem vyvraždění elit. A ti první zde popravení musí zůstat hluboko v naší mysli a hluboko v našich srdcích. Jejich odkaz, obzvláště v dnešních dnech, musí být středovodem našeho myšlení, chování a především konání. Na jejich památku nezapomeneme. Vážení přátelé, já bych vám rád poděkoval za květinové dary, především však za vaši účast. A těším se, že se při podobných příležitostech sejdeme příště ve stejném a možná i větším počtu. Děkuji vám. A nyní ještě při této příležitosti pár slov od Jiřího Kobzy SPD a místopředsedy Trikolóry Josefa Slámy. Jak víte, tak obě strany podepsaly smlouvu o spolupráci. Sešli jsme se 17. listopadu 2023 u památníku v Ruzyňských kasárnách na uctění památky 9 povražděných studentských vůdců 17. listopadu 1939, které zde němečtí okupanti povraždili. Bylo to symbolické setkání, protože se zde sešla skupina zastupující různé opoziční strany, ať už parlamentní nebo mimoparlamentní. Sešly se zde vlastenecké spolky, které se starají o připomínání památek z druhé světové války a památek lidí, kteří za naši svobodu a za náš život vlastně položili své životy. A myslíme si, že je to důležité, protože jejich památka by nesměla být zapomenutá. To, že jsme se tady sešli v tomto složení, ukazuje i na, řekl bych, vzrůstající pochopení nutnosti společného postupu v politice, protože to, že SPD a Trikolora podepsali smlouvu o spolupráci, je podle mého názoru prvopočátek, protože ta spolupráce bude samozřejmě se rozšiřovat i na další spolky, ať už to bude na nějakém smluvním nebo nesmluvním základu, ať už to bude podle pochopení těch základních věcí, to znamená, bojujeme za společný cíl proti společnému nepříteli a bojujeme za to, aby se tady dalo žít, aby se zde žilo lépe. A to, co nás čeká, samozřejmě je boj za nápravu všeho, co tady napáchala současná vláda a napáchá během příštích 2 let, protože si nemyslím, že by se nám podařilo nějakým způsobem dosáhnout předčasných voleb. Ale myslím si, že právě tady toto setkání, abych tak řekl, v místě, kde tekla krev našich předků a bojovníků za naši svobodu, ukazuje, že prostě ten boj nekončí, že je to důkazem určité vzpoury proti režimu, proti mainstreamové filozofii, která tady začíná devastovat národní uvědomění jako takové a uvědomění si povinnosti tuto památku držet a držet prostě i odkaz národního státu, odkaz toho, co pro nás naši předkové vybojovali a uhájili a přiznání se k závazku a povinnosti tento odkaz nést dál. Takže to je tak asi z mé strany všechno. Teď to předám panu Slámovi za Trikolóru. Já jsem rád, že jsme se tady sešli. Myslím si, že ten dnešní den nám demonstruje jednu podstatnou věc, že svoboda ani mír nejsou samozřejmostí. A myslím si, že bychom se měli v tomto případě toto naprosto uvědomit.
Já jsem velmi rád za spolupráci s SPD. Do jistým varováním nám bylo samozřejmě roztříštěnost opoziční scény v minulých volbách, kdy propadlo více než milion hlasů. A myslím si, že tyto lidé mají taky nárok promlouvat do našeho dění. Takže ta dohoda teď vzniká na evropské a krajské volby. Myslím si, že tyto dvě strany mají promluvit jak do evropských voleb, tak do krajů a mají svůj program naplňovat, ať už v koalicích, či někde v opozici. Uvidíme, jak celá situace se bude vyvíjet, protože příští rok čekám sociální otřesy vzhledem k tomu balíčku, co přijala vláda, který já osobně jsem mnohokrát kritizoval, protože ne, že bych populisticky říkal, že není potřeba něco dělat. To já určitě jsem nikdy něco takového netvrdil, ale mě na tom vadí, že je to celé nesystémové, že to vlastně některé ty věci, které v tom balíčku jsou, odporují i naprostým ekonomickým zákonitostem, takže jejich efekt je nulový, ale akorát poškodí poctivé lidi v naší zemi. To je, já jsem psal třeba článek i co se týče DPH na pivo, co se týče spotřebních daní, které jsou zvyšovány, žádný efekt dneska už to nemá, protože žijeme v otevřené ekonomice, lidé jezdí nakupovat do Polska a vlastně ta státní pokladna z toho vůbec nic nemá, takže to vypadá tak, že to řídí dneska lidé, kteří nemají ponětí o elementárních základech, jak funguje ekonomika, jak funguje stát, jak funguje hospodářství. Bohužel ještě dva roky nás touto vládou čekají a mě opravdu mrzí to, že dnes vlastně se na to musíme koukat. Dneska ta vládní koalice má 108 a prohlasuje si jakýkoliv nesmysl v poslanecké sněmovně a tomu chceme do budoucna zabránit. Proto si SPD i Trikolora sedli ke stolu. A samozřejmě, že v nějakých menších niancích může mít různorodé názory, ale jde nám o tento stát, o jeho občany a o tento národ. A to je povinnost, kterou vůči těm občanům jako politici máme. A tak k tomu musíme přistupovat a nějaký ega nebo nějaký drobný nesrovnalosti musí jít stranou, protože politik je tady pro občany, nikoli opačně. Děkuji moc krát za rozhovor. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.